Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. V dnešním videu si zahraju poprvé Roblox Rivals. Nikdy jsem to nehrál, jenom občas na počítači, jenom tak pro zábavu, když jsem nevěděl, co si mám zahrát. Ale dneska si to jdu zahrát poprvé, pořádně konečně. Takže můžeme jít na to. Ozvu se vám, až budu v prvním hře. Je to načítá do hry, takže dobrý. Tak dáme asi arénu. Nechci. Tak. A jestli můžu si dát první osobu, nebo ne? To jsem na mobilu nehrál, pro mě je to strašné. Jak s tomu mám hrát? A bohužel jsem prohrál první hru, takže tu první hru děláme, jako kdyby to, říkám, poprvé to hraju. Red dveře, já. Tak jo, máme první kill. A můžeme na to. Takže jdeme... Zkusíme pistolku. Yes, máme druhý win. Jako na to, že to hraju poprvé, samozřejmě já mám nějaké asistenty za playdu, já jsem si toho asi jenom nevšiml, ale dojde. Moje první hra, takže, no je teda třetí hra už teď, takže jedem na to. Ona je figurka, tak na to mám win. Tak to mám win, vezmu si pistol, ale jdem do ní rukama, tak to viděl. Bohužel mě zabila, ne? Ona asi jenom dělala, že AFK. Tak to. Jdem do ní. Slide. A jede. Tak jo. A ona je AFK boka. Aspoň si nacvičíme. A už není AFK, už se rozdělal, ale dal jsem to. A vyhrál jsem, sice tady nejde ta animace vidět, ale vůbec nevadí, ale tady jsem v plné své krásy, takže já bych dal leave a asi bych dal klidně ještě jednu hru, takže se ozvu. OK, už začínáme, takže jdem na to. Asi určitě arénu. Backrooms hrát fakt nechci, to je blbost. Tak. Jdem na to. Já už to máš. Dostal? Dead. Hezky hlavu. Hlava. Zapomínejte na hlavu. Tak jo, máme jednu výhru v téhle hře a já bych to viděl, že už jsem asi. Parku. Aha. Jsem si nevšiml.
jdeme. Jo, z hora mi jde. Zaletu, hezky, jo. Tak. Jdem na to. Říkám, poprvé hraju na mobilu Roblox. Já jdu na počítači Roblox, takže... Jo, au. Tak to teď jsem dostal jako mega nálož od toho borce. Má tu taktiku, on se tam vždycky zajde. Já teď vezmu na něho pistolku a půjdu mu záda. Okay, jo. Úplně easy. Hej, úplně nevím vůbec. Záda. Pist mi. Dobře, bylo mi fakt malinko, ale dal jsem to ještě nějak tak, takže nice, dobrý. Zkusím moji stejnou taktiku, takže jdeme z takhle, aha. Hej, dobře, vydal jsem. Ještě jedno kolo a mám win. Teď vyhraju. Ale dal jsem ho, zbylo mi 60 HP, ale očividně jsem vyhrál, takže asi good. Tak já se asi s váma loučím po hezký výhře, tak asi zdar.